naposledy jsem měl radostnou zprávu pro fanoušky Arsenalu, dneska mám radostnou zprávu pro fanoušky Manchesteru United. Oficiálně se totiž do klubu připojil Romelu Lukaku a v dnešním videu si představíme, proč si Jose Mourinho vybral právě Lukaka, jaký jsou jeho největší přednosti, jaký jsou naopak jeho slabiny. Srovnám ho s bývalými hvězdnými útočníky a v neposlední řadě si ukážeme, jak zapadne do celkového kádru Manchesteru United v příští sezóně. Začal bych tím, že Lukaku přišel podobně jako Pogba v minulý sezóně za velký balík peněz. Ale oba dva hráči nemají společný jenom to, že spolu jezdí na dovolený a stáli velký balík peněz. Ale zároveň ukazují cestu, jakou chce Mourinho jít. Protože můžete si všimnout, že oba dva jsou mladí, ale zároveň už zkušení. To znamená, že mají celou kariéru před sebou, dá se s nima pracovat, ale už mají zkušenosti z velkého fotbalu. Pogba z Evropy a z Itálie, Lukaku zase z Premier League. Takže vidíte už momentálně zkušený hráče, který ale mají pořád vrchol před sebou, není jim 28-29. Pořád mají ten vrchol zažijou až v United. Což je něco, co Mourinho hledá a s takovýma hráčema pracuje nejradši. A zároveň bych ani nezapomínal na fakt, že oba dva jsou fyzicky hodně silní. A to je zase druhá stránka, kterou Mourinho 100% chce mít ve svém kádru. Protože pokud to nejde technicky, pokud to nejde kombinačně a týmu se nedaří, tak musíte mít nějaký plán B. A pokud nemusíte vlastně ani hráče skoro střídat, tak je to naprosto geniální, protože stačí přepnout na jiný myšlenkový pochod a můžete mít na hřišti Pogbu, Lukaka, plus tam přidáte Fellainiho, jak můžete vidět nalevo v grafice, a můžete okamžitě začít posílat centrovaný míče. A s takhle velkýma hráčima, pokud všichni budou ve vápně, tak je velká pravděpodobnost, že tam něco urvou. A i v momentě, kdy se tolik nedaří, tak je důležitý mít i tenhle plán B. A Mourinho právě proto hledá podobný typy hráčů, který jsou na tom dobře technicky, ale zároveň jsou i fyzicky silný. Co se týče samotného Lukaka, už od útlého věku ukazuje, že má obrovský talent a chtíč na sobě pracovat, což je vidět taky na jeho postavě a na počtu svalových zranění, protože to je něco, co můžete ovlivnit. No, i když s tím Starič nebo Wilshere určitě nebudou souhlasit, tak tohle je něco, co ovlivnit zkrátka můžete, pokud pracujete na své postavě, což Lukaku dělá. A i pokud se podíváme na jeho statistiky, kolik dal gólů předtím, než mu bylo 23 let, tak jich dal víc než například Ronaldo, Rooney, Suarez, Ibra nebo Andre. To jsou čísla, které hovoří sama za sebe. I ty velký jména, vidíte, že ani tak velký hráči nedali v takhle mladém věku tolik gólů. A tím nechci říct, že by byl Lukaku lepší než oni, ale má potenciál se dostat možná na podobnou úroveň. Lukaku od první sezony v Premier League dokazuje, že může být rozdílovým a velkým střelcem. Od jeho příchodu do Anglie vstřelil více gólů pouze Sergio Aguero a na obrázku můžete vidět srovnání s mladým Rooneym v jeho prvních 6 ročnících Premier League. Hned v úvodní sezóně vstřelil v defenzivně laděným West Bromu více než slušných 15 gólů. V posledních dvou sezónách vstřelil dokonce více než 25 gólů ve všech soutěžích, nejen v Premier League. A to je zase ukázka konzistentních výkonů, že není to jenom o tom, že by vystřelil jednu sezónu, ale dokáže ty góly dávat konzistentně každý rok. A nezapomínal bych ani na to, že pořád hrál pouze v Evertonu, který nepatří k té nejužší špičce, která by bojovala o Ligu mistrů. Přesto dokázal střelit fantastických 25 gólů dvě sezóny v řadě. Jedna z otázek může být jeho vztah s Mourinhem, ale jak už jsem vysvětloval v mojí knížce Pohled do hlavy Joseho Mourinha, kterou je možný si koupit, odkaz najdete v popisku tohohle videa, tak už v té knížce jsem vysvětloval, že Lukaku chtěl být číslo jedna. Mourinho naopak potřeboval útočníka, který mu vystřílí titul. A jak sám Romelu řekl, tehdy ještě byl dítě a potřeboval nabrat víc zkušeností. A Mourinho se na něj zkrátka tehdy nemohl spolehnout jako na číslo jedna, pokud chtěl titul. Dneska se Lukaku vrací k Mourinhovi jako zkušený útočník, který konzistentně každý rok dokazuje, že má na velký klub. Dneska už z něho je ten vyspělý útočník, a Mourinho se na něj může spolehnout jako na číslo jedna, ale zároveň má pořád všechno před sebou. Mezi jeho největší předností patří fyzická síla. Je téměř nemožný ho odstavit od míče, ale zároveň má hodně dobrý zakončení, a to ať už levou nebo pravou nohou, což je hodně důležitý, protože
podobná univerzálnost pomáhá i ofenzivním hráčům nebo kreativním hráčům, kteří nemusí přemýšlet, jestli mu nahrávají míč na levou nebo na pravou nohu, ale prostě mu pošlou tu nejlepší možnou přihrávku, aby se mohl dostat do šance, bez ohledu na to, jestli bude střílet levačku nebo pravačku. Samozřejmě, Lukaku má mnohem lepší levačku, ale je to o tom, že dokáže zakončit i pravou a zároveň je to aspekt, na kterým se dá pracovat. Je to něco, co se dá natrénovat a je to jenom o tréninku. Zároveň je hodně silný ve vzduchu. Ať už se bavíme, že dokáže udržet míč zády k brance a potom rozehrát na pro případný protihráče, teda spoluhráče, kteří přiběhnou z druhé vlny, a nebo i po centrovaných míčích. Dokáže dát gola hlavou a to je další aspekt, ve kterém je hodně silný. Zároveň na svou postavu je hodně, hodně rychlej. U Lukaka byste řekli, že to je hráč do vápna, nebo minimálně ty, kteří ho nesledují, něco jako Carroll, ale Lukaku je hodně rychlej a už několikrát ukázal, že i v protiútocích může být hodně platný. Takže jak by řekli angličtí kolegové, je to naprosto kompletní útočník a v Anglii by řekli, že je to prostě beast. Je to prostě beast a Lukaku takovej beast je, podobně jako Pogba. Což zase se nahrává na ten fakt, jaký Mourinho chce typy hráčů. Ale samozřejmě ani Lukaku není dokonalý. A jeho největší problém je s prvním dotekem. Má velký problém s tím, že nespracuje míč tak dokonale, aby mohl okamžitě zakončovat. Nebo občas se mu stane, že díky jeho zpracování se zpomalí protiútok. A to jsou herní aspekty, na kterým musí hodně zapracovat, protože první dotek je pro útočníka klíčový. Z Manchesteru jsme byli zvyklí na Berbatova, Persího nebo teďka Ibrahimoviče a všichni měli perfektní první dotek. Což bude u Lukaka trochu skok někam jinam a spíš to bude blíž k Runimu, který ten první dotek taky nikdy neměl dobrý. A tím se váží i ta kombinace, nebo k tomu se váží i ta kombinace, protože občas se stane, že mu ten míč trošku uskočí, ale pokud zpracuje na první dobrou, tak je i v té kombinaci hodně silný a dokáže dát finální přihrávku, což nebo svědčí o tom i fakt, že za posledních 5 sezon dal podle mě hodně slušných 35 asistencí. Takže dokáže být silný v kombinaci, ale všechno závisí na tom prvním doteku, což je ale stejně jako pravačka něco, na čem se dá pracovat. Co se týče taktického hlediska, tak tam je to asi jasný. Lukaku bude samozřejmě hrát v útoku, ale spíš se jedná o to, jakou formaci Mourinho zvolí. Nabízí se rozestavení 4-2-3-1, u kterého já osobně očekávám, že ho bude Mourinho preferovat nejvíc, protože vzhledem ke stavbě kádru, který momentálně má v United, tak je to ideální rozestavení, protože na 4-3-3 není dostatek středních záložníků, což se může změnit nějakou novou posilou, ale momentálně by to mělo být rozestavení 4-2-3-1, což znamená, že Lukaku bude v útoku sám a Rashford se přesune na křídlo, takže na levém křídle může o ten základ bojovat Rashford s Martialem, vpravo Mickey, uprostřed Mata, nebo to může být i tím stylem, že vlevo bude Martial, Rashford půjde doprava a Mickey se posune doprostřed. Těch variant je tam několik, zároveň ještě zůstává na lavičce Lingard, Pereira, takže jsou tam možnosti, ale rozestavení 4-2-3-1 vidím v momentálním kádru jako nejvíc pravděpodobný. Druhou variantou je rozestavení 4-4-2, ve kterém by se samozřejmě vedle Lukaka postavil Rashford, případně zase místo Rashforda by mohl nastupovat v útoku i Martial, tam už potom záleží, kdo bude mít lepší formu, koho Mourinho na daný zápas vybere. A pokud by v útoku byl Martial, tak na levý křídlo by se posunul Lingard. A je to jedno z rozestavení, který je možný, ale já osobně nejsem úplně tak velkým fanouškem hry na dva útočníky. A vzhledem i k momentální stavbě kádru United si myslím, že rozestavení s jedním útočníkem a víc ofenzivníma hráčem bude efektivnější. Ale samozřejmě je to jedna z variant. Je to jedna z variant, která je možná a určitě ji Mourinho v téhle sezóně několikrát využije. Tak uvidíme, který rozestavení nakonec bude to hlavní. Každopádně přestup Lukaka hodnotím 100% pozitivně. Je to fantastický hráč už teď, zároveň je mladý a má velký potenciál se pořád dál zlepšovat. A dlouhodobě v Premier League ukazuje, že umí dávat góly. Teďka jde jenom o to, jak zvládne přestup do mnohem většího klubu. Ale
100% je to za mě pozitivní přestup a jsem sám zvědavý, jak se s tímhle Lukaku popere, ale stejně jako příchod Lacazetteho nebo Salha, to vidím jako velký posílení předtím Arsenalu, Liverpoolu nebo teďka Manchesteru, tak to vidím jako hodně velký posílení a všechny tři kluby posílili hodně dobře. Jenom ještě vás chci poprosit o jednu věc, protože určitě jste si všimli, že už v minulém videu s Lacazettem jsem změnil pozadí za sebou a chci slyšet vaše reakce, jestli se vám to líbí, nelíbí. Samozřejmě vím, že to není dokonalý, to pozadí nemělo by se tak překrývat a tak dále, ale na tom zapracuju postupně, ale spíš mi jde o to, jestli se vám víc líbila ta zelená zeď, a nebo tímhle stylem, že za sebou mám vlastně fotky hráčů. Tak mi dejte vědět a divím, na čem jsem, a společně vybereme tu nejlepší variantu. Každopádně se zase vidíme u dalšího videa, teďka lítej přestup jeden za druhým, takže to bude hodně. Zatím se mějte. Čus. Budu. Unga. Joko. Tout le monde, ça va? C'est carré? C'est carré? Rendez-vous demain à l'entraînement. Rendez-vous? Demain à l'entraînement. T'as dit quoi? Demain à l'entraînement. Rendez-vous demain à l'entraînement. C'est carré? Okay. Yes, sir! Laisse cette merde, c'est fini!